Jsou mláčky a letadla tady. No, výborně. Od dne máme dost. Máme co jíst, je to dobrý? To přidáme do hrnce. Tak, ještě si to rozdám. Tady taky ještě něco máme, ne? To je překvapení. Je to překvapení, tam nic není. Tam nic není. To je překvapení a to se nepočítá. To si tady jenom chystá. Znamená, že uvaříme několik jídel, které všechny potom sníme. Chodů, že jo? Ano, nejdřív to bude předkrm, potom to bude polévka, tady zákrm, ty polévka, pak to bude hlavní jídlo a pak ještě na konci co? Na ten se těším nejvíc. No ale ze všeho nejdřív, když začneme vařit děti, tak se musíme co? Tak můžete říct, to není špageta, to je makaron. No. A my si teď ty makarony uvaříme. A víte jak děti? Na karnevale přece tancem. Takže já budu ukazovat vrti, les, ráno. Jste připravení? Ruka, hlava, zadek. Vrti, les, ha! Výborně, ještě jednou, ruka, hlava. Všechny dny nám makarony, šmolové už začaly časně žít. My jsme schopni, že to potrý, přijde, my abych mohli vařit. Mladý, málo platný, bez tepla nemůže se dařit. Tak teď až můj bož velká, jenomže to se stavil v lese. Sešel jste si, stáli z pleci, a chceš do mě pustit písničku? No tak můžeš, jestli znáš mou písničku o rajčatech. Určitě to bude ta krásná písnička. Jestli je to ona, jo, páně? No, je to by mohlo být ona, počkej. Červená rajčata, rajčata jsou. Jo, to má. Červená rajčata, rajčata. Víte co, my si všichni znáš. Výborně. A teď chceme si rajčata a takhle je málo. Nějaký volný papírek, který volný. Já vám dám,
držte, aby u každého papírku byly tak 4-5 dětí, jo? Kolem do kolečka. Dám, nebojte tady. Takže dostaneme stovku, jasný. Ještě se tady papír, tady ještě ty tady máme. Ještě nějaký papír. Máme všichni, najděte papírek, ještě nemalujte. Ty taky ještě nemalujte. Tak počkej, to bude. Tak, a ještě ty. Ty papíry jsou talíře. A my teď na ty talíře zkusíme namalovat všechnu zeleninu, co známe. Každý tam může malovat něco, co ho napadne. Ale pozor, malujeme jenom, když hraje písnička. Jakmile se písnička zastaví... Musíme se zastavit taky. A budeme poslouchat, co máme dělat. Je to jasný? Hraje písnička, malujeme. Nehraje písnička, nemalujeme. Takže připravit, pozor a malujeme. Teď. Výborně, tady je volný papírek, tady si můžete dřepnout, tak, výborně. To ještě nemá papírek, tady jsou ještě... Podívejte se, co tam teď je namalované, zkuste uhodnout, co to je za zeleninu. A zkuste ji třeba domalovat. A jakmile začne hrát písnička, tak ji zkuste domalovat. Kdo nemá rozkusku, tady se chce. Nemáte žádnou sílu, nemáte žádné vitamíny, sedneme si na tom úplně tak. Ale jakmile se vás dotkne takhle špenát, hop, a tak vyskočíte, hop, a hop, vyskočíte a začnete běhat jako o života tancovat, protože nám k tomu bude hrát písnička. A protože jsme udělali už před krm polévku svačinu hlavní kon, tak nás třeba borůvkovou. Jaká to je barva? Fialová. Najdeme fialovou tady borůvkovou krásku. Hodíme a mícháme. Fialová.
marmelada bude speciál. Ananasová. Ananasová. Jakou barvu má ananas? Co myslíte? Žlutou, správně? Ano. Najdeme žlutou. Aj sem. Jestli máte tady čokoládu. Ty, co chtějí hrát s náma. Tak, tady, pojď tady. Tak. My si s Jardou vezmeme ty naše vařečky. No. Já mám dostat menší, jo. Ano. A budeme vařit čokoládu tak, že uděláme takovouhle bránu z vařeček. Jo? Tady bude potancovává. No a tím budeme to čokoládu nejenom vařit, ale i pěkně vlsat. Protože té čokolády bude míň a míň a ještě míň. A vy pořád od ní budete muset podlízat. Ale pozor, ještě navíc to bude míň. Tady vypadá čokoládu. Tak to bylo. Tak to bylo. Jo, každý ho má, jo, na to jo. Beruško, opačně. Opačně, Beruško. Beruško. Tak to ještě nemá.